Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně podíváme na mých 10 nejoblíbenějších produktů, který jsem si pořídila na Joomu. Já jsem tak přemýšlela, co bych pro vás dneska natočila, nic moc mě nenapadalo, ale pak jsem si řekla, blíží se nám Vánoce a možná by nemuselo být špatný, kdybych vás mohla inspirovat něčím, co mám ráda, co jsem si oblíbila a kdybyste si to chtěli třeba taky pořídit, ať už pro sebe nebo pro někoho z vašich blízkých, tak abych tak učinila. Měla včas, aby vám to stihlo dojít, protože víme, jak fungují poštovní služby v období Vánoc. Pokud mě sledujete další dobu, tak víte, že já točím hauly docela často, ale takový jako zpětný recenze, jestli ty produkty jsou fakt dobrý, nebo jestli stojí za prd, to moc často nedělám, takže dneska tady uvidíte prostě 10 věcí, ke kterým se ráda vracím a třeba zase někdy příště udělám 10 věcí, které jako fakt neunosím, jsou na prd a tak dál. Jako první bych chtěla začít kategorii šperky, tím nikdy nešlápnete vedle, já tam odsaď mám třeba tady tenhle ten hezký náhrdelník, tady tyhle ty naušnice, vlastně všechny. Mají tam levnější produkty i dražší, záleží jenom na vašem vkusu. Vám asi jako úplně konkrétní příklady dávat nebudu, i když já jsem si tam velmi oblíbila tady tyhle ty naušnice, které mají takovýhle krásný zelený kamínek, vypadají na uchu moc hezky. A potom takový neotřelý, nápaditý naušnice, protože každá je jiná, ale skvěle se k sobě hodí a utváří kompletně zajímavý celek. Co jsem jako další moc ráda nosila, jsou tenisky. Já si většinou boty na Joomu moc nekupuju, ale zkusila jsem to jednou, potom po druhý, potom po třetí a není to tak marný. Jak už jsem říkala v minulém díle, většinou nemají moji velikost, protože 41 tam sice je, ale ta délka stélky je menší, takže mě nesedí a musím si většinou vybírat teda v pánských velikostech. A tady tyhle tenisky jsem nosila velmi, velmi často. Jak můžete vidět, jsou už docela dost ochozený. Tady měly takový bílý tečky, je to všechno skoro pryč. Ale řeknu vám, nosila jsem je skoro celý léto, stály strašně málo korun, asi 100 nějako. Takže jako super a jsou velmi prodyšný, lehoučký. No a když už jsme u těch bot, tak jsem si tam oblíbila tady tyhle ty slides v podstatě. Teďka jsou hodně takovýhle gumový prostě pantofle in. Tady tyhle ty nebyly moc levný, stály asi kolem 600, ale vypadají trendy. Já se přiznám, že je teda víc než ven nosím po doma, jsou strašně pohodlný, vůbec se v nich jako nepotí noha, neklouže noha, i když jsou gumový, vypadají hezky. Jediný co, tak dřív, než se jako ochodili, se lepily k nějakým druhům podlahy, což mě trošku vadilo, tak jako se tak přičvachtávali vždycky a znělo to tak jako vtipně, proto jsem je nenosila ven, kdybych šla třeba do obchodu, tak bych si nebyla jistá, jestli to tam třeba zrovna nebudou dělat a to by mě přišlo blbý. Ale jak se ochodili, tak už to nedělají a jsem s nima teda spokojená. Potom další věc, kterou mám už na sobě, je tady tohleto zelený sáčko, který mám od značky Trendyol. Mně se hrozně líbí, jak svým provedením, tak svojí barvou. Já vám sem hodím i zase záběr, abyste to viděli na mý postavě v celé své kráse. Mohlo by být trošičku delší, aby bylo víc jako takový pánský oversize, ale i tahle délka je docela fajn. Příjemný materiál, hezký zpracování, má to vlastně dvouřadý jakoby zapínání, vypadá to hezky, takže že s tímhle sakem jsem taky moc spokojená. Zatím jsem ho nenosila až tak často, protože buď to bylo velký teplo, anebo naopak velká zima, takže ho vytáhnu možná spíš až na jaře, ale pokud chce někdo vypadat víc elegantněji, tak je to určitě skvělá volba. U horních svršků ještě chvilku zůstaneme. Mám tady takový kabátek v podstatě, který je z velmi příjemného materiálu. Já jsem si ho tam poprvé pořídila k khaki barvě, nosila jsem ho velmi ráda, ale přeci jenom tak khaki se nehodí úplně ke všemu, takže jsem ještě zvolila tradiční černou, hodí se i na šaty, na různý trička. Prostě je to fajn kousek, je to od značky Joins a vypadá moc pěkně, v pase má takhle šňůrku, že si to můžete k sobě i svázat, což je fajn, jinak to nemá žádný zapínání, ale materiál je velmi, velmi příjemný. Má to i kapucu, vypadá to hezky.
Další fashion sekce je určitě kategorie šaty, protože vy víte, že já si na JOMU šaty kupuju fakt ráda. Nejenom, že tam mají střihy a i velikosti, které mě jako sluší, lichotí. Je to takový jako variabilní kousek, dobře měřitelný pro mě, že vím, že trefím většinou správnou velikost, takže mě bude. Třeba kalhoty jsem si tam nikdy nekoupila, i když jsem chtěla, ale s tím mám problém prostě i v kamenných prodejnách sehnat na mě správnou velikost. Takže si úplně nejsem jistá, že bych to vybrala správně a nechce se mi plejtvat můj budget na něco, co mě nebude, takže volím šaty poměrně dost často, ale je pravda, že já jakoby v létě nosím doopravdy poslední dobou hrozně ráda, přijdu si v nich žensky a pěkně, takže toho ráda využívám. Mám tady ty tmavě modrý, které jsou od značky Joints také. Oni mají takovej delší rukávek, který se dá ale stáhnout takhle na roll-up. Potom mají zip takhle v dekoltu a stojáček. Vypadá to moc hezky, pod prsama jsou stáhnutý, takže úplně ideální na moji postavu. A potom jsou lehce nad kolena nebo ke kolenům. Mají moc hezkou temnou takovou barvu, ale příjemnou. Materiál je takový pevnější, příjemný, trošičku mačkavý, ale ty šaty se hodí skvěle jak k teniskám, tak k sandálkám. A když je třeba už hodně chladno, tak se pod ně dají dát i černé džegíny a taky to vypadá hezky. Takže tyhle šaty jsou moje oblíbené a nosila jsem je hodně často. Potom tady mám další modré šaty. Myslím si, že tady ty šatky všichni z vás očekáváte. Já jsem si je kupovala na začátku léta, nebo možná v půlce léta, ale vynosila jsem je doopravdy velmi hodně. A oni jsou fakt tak krásný, mají krásnou barvu, takovou nádherně modrou, ty kytičky jemný v tom. Měli docela hluboký výstřih, musela jsem se tam přidat knoflík, který je trošku úplně jiný než ty ostatní. Třeba to jednou napravím, ale byla jsem líná schánět, protože jsem je chtěla nosit hned. Jsou teda až na zem, dlouhý a ke konci mají takovýhle hezký motiv. Šaty jsou z velmi příjemného materiálu a vím, že prodejce už neměl, ale pokud je tam bude mít, tak vám určitě to hodím dolů do popisku, abyste si je taky mohli koupit, protože jsou fakt super. A do třetice šaty, opět modrý, ale zase je to úplně jiná barva. A paradoxně vám je ukazuju, i když jsem je zatím vůbec nevynosila, ale už teď vím, že je budu nosit moc ráda. Počasí nám to už teď nedovoluje, ale já si určitě vezmu, až někam pojedu na dovolenou, protože k moři to je úplně nádherný střih, nádherná barva, super materiál. Takže vím, že ty budu nosit často, jsem teda připravená na další letní sezónu, tak ať ta zima odejde co nejrychleji. A můžeme se opět oblíkat do takovýchto krásných šatů. Tady jsou úplně celé otevřené, vy si to stáhnete takhle v pase na gumu. Tady jsou na knoflíčky od pasu zhruba ke kolenům a pak jsou dolů otevřené. Vypadají fakt krásně a těším se moc, až je začnu nosit. Kabelky a baťohy, ty tam mají taky naprosto dokonalý, záleží jenom na vašem vkusu, co se vám líbí a většinou nešlápnete vedle. Já vám ukážu jednu z mojich nejnošenějších takových menších kabelek, je to tady tahle ta černobílo-modrá. Má moc hezký zajímavý popruh, který by teda na mě mohl být delší, protože já mám radši crossbodyčkový kabelky delší, protože jsem širší, tak aby mě to kleslo až na boky a ne, že je mám pod prsama. Každopádně kabelka je hezká, moc se mi líbí, má dobrou velikost, takže super, vejde se do ní hodně věcí a vypadá i jako trendy. No a když se ještě zaměříme na ty batohy, tak já jsem si tam pořídila takovýhle větší, v podstatě vak, do kterého se dá dát i notebook, líbí se mi, že je hodně jako praktický. Může se to dát takhle jakoby srolovat a zapnout takhle na přesku, což je fajn, takhle. Ta přeska je trošičku taková fórovější a tady ty gumičky bych řekla, že dlouho už nevydržej, což je trošku mínus, ale šikovný člověk si s tím poradí a nějak to vymyslí, aby to mohlo fungovat i dál. Baťužek je to hezký, vejde se do něj hodně věcí a když si můžete takhle upravit i tu velikost, tak je to prostě zajímavý. Nestál moc peněz, provedení je jinak superový, až teda tady na tu zapínací část, která je teda ale podstatná, nicméně ten baťoch nosím, nevím, jak ho dlouho mám, ale tak půl roku.
takže často, doopravdy často, máte o kapsu i tady, na pitní, na deštník. No a nakonec tady mám něco málo z kosmetiky. Já se přiznám, že dekorativku tam až tak často nekupuju, ne že by ji tam měli špatnou, některé produkty, třeba stíny jedny na oči, jsou fajn, doopravdy hezky se s nima pracuje, ale mám tady odsač z Čech lepší, takže to vám tady ukazovat nebudu. Stejně tak třeba tuhletu tušku, rtěnku, která jako je super, používám ji taky dost často, má to v sobě i tu konturku. A jak vidíte, je používaná dost, hezky drží na rtech, je hodně matná, trošičku jakoby ty rty stahuje, ale za to ta barva dlouho vydrží. Není to vůbec špatný, ale nic zase, co by se tady nedalo najít. Za to pečující kosmetika, ať už na vlasy nebo na obličej, tam je skvělá, převážně ta korejská, to vám chválím vždycky. Už jsem mamce tam i mimo spolupráci kupovala několik obličejových setů a je s nimi vždycky hrozně spokojená a těší se, až dostane další, až ten starý vypotřebuje. Za mě je to třeba fakt ideální typ na dárek. Jediný co, tak ty krabice, ve kterých to chodí, vždycky přijdou trošku pomačkaný, což je škoda, když to chcete dát jako dárek, ale tak dá se to potom třeba navázat do nějakého alobalu asi ne, to by nebylo vidět, celofánu, udělat takový balíček a taky by to mohlo vypadat jako luxusně. Já jsem si tam teďka pořídila tady ten krém More Green, už jsem vám o něm taky říkala, a je super, protože on má v sobě dvě části, krém a kolem toho takovou gelovou membránu, aby si to natíráte oboje. Pleť potom je hodně hydratovaná, voní to jemně, hezky se vstřebává, není ulepená. Jako ten krém je doopravdy výborný, jsem s ním moc spokojená. On stál asi, já nevím, 700, ale je super. Jak vidíte, je to z Koreji a je to fakt taková vitaminová bomba pro vaši pleť. No a potom na vlasy bych vám tady nejradši ukázala moje oblíbené marocké zlato, arganový olej, ale já už ho tady nemám. Hlavně do konečku, aby ty vlasy byly krásně oživené, aby ty konce nebyly střepatý a neměly ty kuličky na sobě. Co je ale taky fajn, a už mám druhý balení. Je to vlastně takový extrakt, který si dáváte naopak ne do konečku, ale ke kořínkům a obsahuje v sobě zázvor a měl by ty vlasy a celkově tu pokožku hlavy prokrvovat, vyživovat, měl by vám vlasy lépe růst. Jako já nevím, jestli to něco dělá, ale je mi to příjemný to používat, takže to používám a myslím si, že vlasy jsou potom jako fajn, hezký, takže taky fajn produkt. A poslední věc, kterou vám tady dneska ukážu, jsou tady tyhle ty sety esenciálních olejů. Já jsem si vybrala záměrně ovocné přívůně, protože takových těch eukalyptických a levandulových je všude kupa, já jsem chtěla trošku něco jiného. Voní to skvěle, naprosto jako intenzivně, voní to jako ovoce, docela jako dost podobně, hezky to voní, příjemně. Můžete si to dávat buď to do aromalampičky nebo do difuzéru. A taky já jsem to používala, když jsem si vyráběla svíčky, tak jsem to používala jako vůni, aby ta svíčka měla nějakou vůni. A ty svíčky voněly jemně, hezky, takže jsem s tím fakt spokojená. A taky to vypadá za mě moc hezky jako dárek. Je to taková pěkná dárková kazeta. Já budu mít zanedlouho narozeniny, pro vás vlastně už jsem je měla, protože páčím dřív, ale vydávám to v neděli, takže pro vás už jsem je měla. A jsem vlastně váha první den a mě by zajímalo, kdo mě sleduje, jaký máte znamení. Já na to jako trochu věřím, zas až tolik ne, znám lidi, kteří jako jsou v tom fakt jako hluboce ponořený, ale prostě chtěla bych vědět, jaký znamení mě sledujou, jestli tady je taky nějaká váha, nebo někdo, kdo se třeba s váhama úplně nesnese. Dejte mi schválně dolů do komentářů vědět, co jste za znamení, ať víme. Tak jo, to už bude pro tady to video úplně všechno. Pokud mě ještě nesledujete a jsem vám sympatická, tak určitě můžete. Já budu jedině ráda, nebo pokud chcete, tak mě můžete sledovat i na mém Instagramu, kde občas dílím něco ze svého života. Jsem tam taky jako i v Čepr. Doufám, že se vám tady to video líbilo, že vás třeba trošku inspirovalo, že se třeba něco nakoupíte. No a mějte hezké Vánoce. Nevím, tak se mějte se moc hezky. Zase příště u dalšího videa. Ahoj!